Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tady mám dneska zase malý test nové vlny, mám tady tuhle Fashion Fur vlnu a je to tady taková vlna v kožíškovém vzhledu, to jsem vám ukázala už v tom jednom videu, kde jsme si ukazovali ten můj nákup a tady už jsem si tady vyndala kousíček té vlny a myslím, že je to hodně zajímavá, pěkně hlubatá vlna a trošku mi to připomíná froté vlnu a je to tady takové tlustější vlákno a takovéhle jako střapečky nebo takové jako peříčka nebo malá vlákinka. To se dá takhle vlastně posunovat sem a tam. A co tady máme tady? Zároveň je to od Rico Design Fashion Fur a je to i docela vtipně napsané, že i to písmo je takovéhle chlupaté a 50 gramů na 80 metrů a je to složení 85 polyakryl a 15% nylon a mám tady pětku háček a tady ještě obrázek, jak to tady může vypadat potom nějaký hotový produkt, tady v tom případě tedy ta šála a ta je v hnědé barvě a tohle je barvy tedy 8 a je to taková tmavě fialová a pěkně mazlivá vlna a já už tedy konečně začnu a zkusím začít z polosloupky a uvidíme, jak to půjde, jestli z toho tedy bude celá šála. No, nejprve začneme testovat a uvidíme, jak to tedy celé půjde. Tak a tady mám vlastně ty vlásky a jsem zvědavá, jestli tedy budou vidět ta očka, až budu háčkovat dál a takhle to tady vypadá v řetízkových očkách a tady vidím tedy ta očka, no jsem na to zvědavá a teď jsem vlastně ani nepočítala a nic, ale myslím, že to bude nejprve stačit, ještě si vezmu dvě do výšky a teď budu háčkovat naspátek v polosloupkách. Tak a přetáhnout a takhle to spíš jako pocitově, ale ta očka jsou přece jenom i vidět. A dá se to docela dobře zapichovat. A i když tam člověk udělá malou chybičku, tak to vlastně nevadí, to v té vlně není vůbec vidět. Tady to už trošku vidíme, ale vlna je to tady pěkně tlustá. A tady jestli to je háčkované nebo pletené, nebo jak vlastně háčkované, to tam vůbec není poznat, ale musím říct, že se dobře pracuje s těmi očky a je to tedy spíš, jak říkám, tak jako pocit. Tady tím háčkem se to jakoby ohmatávám. Ta očka tedy, jak říkám, jsou vidět, ale ta vlna se i chová hodně vypočítavě, nebo ještě člověk může předvídat, co se bude dít. A opravdu dobře se s tím pracuje, i když by si člověk mohl myslet, že ze začátku, že bude taková nepřehledná.
jsem měla takovou malou potíž, ale už se dostávám zase do chodu. A jak říkám, pro pětku háček vhodná vlna každopádně. Teď tady už úplný konec. Jsem tedy zvědavá, jak to bude v té další řádce. Teď se dostávám opravdu na konec téhle řádky. A když to takhle roztáhnu, tak tady je vlastně ten jeden polosloupek mezi těma prsty, ale vlastně do těch odstupů tam budu moct zapichovat v té další řádce, ale musím to opravdu takhle roztáhnout od sebe, aby to vůbec bylo vidět. Tak a dvě řetízková očka do výšky už mám. A teď jdeme naspátek. A otázka tedy je, no chtěla jsem říct, jak to půjde, ale ubíhá to hodně dobře. A nejsem si tedy úplně jistá, jestli zapichuju správně, ale ubíhá to rychle a nemám žádný problém s tím zapichováním, takže si myslím, že to vlastně celé dobře funguje. A chová se opravdu pěkně ta vlna, musím říct. Hodně, hodně pěkně se s ní pracuje. A ten výsledek taky hezky se rozrůstá. A teď ještě nakonec téhle řádky. A opravdu hodně jednoduše to jde. A i to ubíhá hodně rychle. Musí mít člověk tady trošku důvěru, že to dělá správně, vidět to opravdu není. A je možné, že tady zapichuju úplně špatně, ale vypadá to dost rovnoměrně všechno, takže si myslím, že to všechno bylo správně. A takhle to tedy vypadá po druhé řádce. A uděláme si ještě třetí. A musím říct, že jsem hodně spokojená s touhle vlnou i s tím výsledkem. Ubíhá to dobře. Hodně měkoučka. A teď jsem to tady nemohla úplně najít. A už jsme tady měli vlnu, která taky byla taková chlupatá a s tou se mi ne až tak dobře pracovalo. Každopádně ode mě velký palec nahoru za tuhle vlnu, nebo téhle vlně. A teď mám trošku pocit, že je to na šálu trošku moc široké a v příštích týdnech
si můžeme ukázat nějaký návod na trojuhelníčkovou šálu možná, nebo si to ještě rozmyslím, ale každopádně na ten test si myslím, že to stačilo. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo, budu se těšit na vaše komentáře, samozřejmě zapalit nahoru, no a taky na příště.